Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Babeta je stroj, který se vyráběl v Československu v Povážské Bystrici. I přesto, že se již přes 20 let nedělá, má tento moped stále své příznivce. V Hoštičkách u Mochtína se konalo 6. setkání Babet. K jeho organizování se pořadatelé inspirovali jinými srazy. Ano, zahlídli jsme něco na internetu a tak jsme si dali myšlenku do hlavy, že by bylo škoda něco neuspořádat, když vlastně každý de facto druhý to má doma tady na vsi tu Babetu a vlastně z tohoto vzniklo ten sraz Babet. Dneska, ať jsme to nečekali, ať doba je jaká je, tak dneska nám přijelo 45 Babet. Takže si myslím, že splněno a zatím nejvíc. Všechny tyto stroje si bylo možné prohlédnout při spanilé jízdě, která odstartovala v pravé poledne. Přijeli jako každoročně gang z Bystřice, ale nově nám přijeli dokonce až ze Znojma 5 babetářů, takže tím bychom je chtěli jako poděkovat. V podstatě jsme se dívali jako na YouTube a tak jakože jsme to sledovali, jestli to bude, nebude, pak jsme si zjistili číslo, zavolali jsme. Jezdíme asi tak 3 roky, 4, jen tak jakože se projedná 2 dny na 3. Určitě se sem vrátíme příští rok, když to bude. Celý sraz je především o pohodové atmosféře a tak nemůže chybět ani nějaká telegrace. Dneska se nikomu nemůže nic stát, jsem tady jako sestřička, mám tady ještě svýho řidiče, ten je někde na báru zrovna. A no, jako postaráme se o ně, no, o kluky, o motorkáře. Přišli jsme se na ně podívat přednoční. No, já bych chtěl jít ženskou kategorii teda, jo. Tak uvidíme, no, předvedeme se. Kondici strojů prověřil sprint, který se jel do kopce. Takže máme nahoru a my jdeme. Pokud vás sraz zaujal a říkáte si, že byste se ho také rádi zúčastnili, bude vás pravděpodobně zajímat, jak je to teď s pořizováním Babety. V dnešní době jakoby není problém sehnat konkrétní díly na Babetu, ale je trošku problém s cenama Babet. Pořizovací cena Babety je celkem hodně už v dnešní době vysoké. To znamená, že se bavíme, když vezmeme model 207 jednorychlostní Babetu, tak ta startuje někde kolem 5000. Stodolová, vytažená ze stodoly. Dvourychlostní, není problém i 20 000. Pro účastníky byly připraveny soutěže o poháry. Sprint bude ohodnocen zvlášť, mimo soutěže, takže bude první, druhý, třetí místo jak muži, tak ženy. Bude to ještě rozdělen na jednorychlostní a dvourychlostní babety. Potom zbytek 4 soutěže se budou počítat bodově a samozřejmě na konci vyhlášení kolem 5. hodiny, kde rozdáme ceny. Máme poháry samozřejmě, máme nějaké medaile a za první místo je tam přilba nová. Kolem 7. hodiny by měla začít klatovská skupina Snickers a myslím si, že budeme až do ranních hodin 5. Chcete vidět více? Právě od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a... To je všechno.